Takže ahoj, zdravím vás všechny na kanále Alba Fishing. Dneska jsem se rozhodl, že vám představím, na co se toto jaro budu specializovat, na co vlastně budu chytat, novinky a všechno ohledně jara, zimy teďka a i v březnu a celý rok. Takže budu rád za každý like a odběr a užijte si video. Takže první bych vám chtěl něco říct o nástrahách, které bych používal toto jaro. Koupil jsem si novinky od Anacondy, například jsem si koupil dipy. Jsou to 4K Cloud Boostery, které jsou novinkou od Anacondy, takže tady mám Tropical Fruit, který chci společně s balanskama dávat Tutti Frutti Magist. Takže tohle chci zakápnout, budu na to zkoušet chytat, jsou to teda myslím, že 16, ano, 16, vyvážené boilies, krásně voní, takže budu to režim zakapávat, to je moje první volba, kterou chci na jaře využívat. Jako další jsem zvolil Strawberry Cream Magist. Tady tohle budu taky zakapávat dipem, myslím si, ano, tady Strawberry 4K Cloud Boosterem, takže všechno si budu zakapávat tím boosterem a budu na to zkoušet chytat. Dále jsem zvolil Salmon Boilies, zase vyvážené, na to nemám žádný booster, ale budu to zkoušet bez něho, možná si do budoucna pořídím, takže tohle. Potom tady mám popky, protože rád chytám na ten Ronny Rig, jak už víte, tak jsem si koupil Jamaica Rum, hodně známé boilies od Anacondy, krásně voní, jako fakt výrazná vůně, oni to já nevím, asi jak nějaký vaječný likér, nebo já nevím. A potom jsem si koupil Mulberry Plum Magist. To budu zakapovat dipem Mulberry. A vážně to fakt voní jak úplně úžasně, nevím jak to popsat. Úplně výrazná vůně. Je to ve fialové barvě, takže si myslím, že to bude dobré i do nějakých zakalených vod. Takže to jsou popky. A jak jinak, než jsem si pořídil samozřejmě Candy Crackery. Bohužel nemám Robin Ready, Robin Red Banana, protože jste to vykoupili, jste opravdu velcí blázni, takže teďka nemám na co chytat, ale ne, dělám si srandu, nějaké ještě mám, ale koupil jsem, chci zkoušet Candy Crackery Cryo Caramel, novinka, nebo ne, že novinka, ale u mě novinka, ještě jsem na to nechytal, takže Cryo Caramel. A nejvíc mě asi zaujalo teďka od toho Candy Crackeru, od Anacondy, Tiger Nut Coco. Prostě kokosová příchuť, opravdu zajímavá. Takže zajímá mě, jestli se na to něco povede. Myslím si, že by se mohlo povést. Vypadá to zajímavě, zase krásné zbarvení, hnědá barva s bílou, takže super, myslím si, že to hodně využiju. No a potom bych vám něco představil k krmení, které bych používal na jaře. Takže úplná novinka, která se vytvořila, je od firmy DK Fishing. Je to boilies, krmné boilies, je za skvělou cenu. Mám tady Monster Crab 20 mm, takže tohle boilies budu využívat. A k tomu je taky úplná novinka. Pelety, které jsou z máta. Je to fakt úžasné tady ty pelety. Všechno najdete tady ty pelety a to boilies na DK Fishingu, takže doporučuji se podívat. Tady ty pelety už jsem je testoval na For Fishingu a i na akci z Blíšov. Když to hodíte do vody, okamžitě vám to začne působit, okamžitě se to začíná rozpadat, takže vážně je to velmi atraktivní. Takže tady ty pelety, budu si z toho takový mix. No a pak ještě bych zvolil samozřejmě nějaký dip neboli booster.
Takže taky novinka od DK Fishingu jsou tyhle krásné boostry. Je to potřeba promíchat, každý booster si promíchávejte. A zrovna tady mám Natural. Potom jsem ještě dostal na testování Monster Crab, který se mi hodí právě k tomu boilizu. Rozhodně to tím zakápnu. A ještě tady mám Strawberry. Takže tyto 3 úžasné dipy budu testovat, doufám, že to bude fungovat, věřím tomu, že ano, protože tomu prostě věřím. Takže tyhle 3 boostry budu zkoušet. No a co bych vám tu ještě k tomu řekl, co jsem si pořídil, tak asi nic nového. Pořídil jsem si vlastně nový prut na spombování od Anacondy Xtasy Spot. Potom jsem si pořídil nový naviják na spomb, je to teda Anaconda Vipex. Skvělý navijáček, opravdu se mi líbí. No a ještě tu mám, ještě z minulého roku, novou tašku od Mistralu, kterou jsem ještě nevyužil. Ještě se na ní musím podívat. Pak tady mám nějaké boilizy, to už znáte, Spicy Shrimp Belechan, Magist. Takže skvělé, úžasná taška. Tady máte kapsu na pípák, tady to nevím, to bude asi na nějaký prut třeba. Tady velký úložný prostor, je to především asi na boilies, protože tu je i větrání, takže bych to využíval spíš na boilies než na bižuterii, ale samozřejmě si to tam vleze všechno. Má to takové ucho, takže luxusní. Ale ještě vám samozřejmě můžu ukázat, co bych používal, co budu používat za návazce. Tady jsem si i pořídil krimpovací kleště od Anacondy. No a pojďme se vrhnout na ty návazce. Takže první návazec, který bych vám představil, jak už můžete znát, je Ronnie Rig. Je to z 50 librové fluorokarbonu a vlastně tady máte hadičku, kterou si zatavíte, dáte to, ten háček musí být na rychlovýměnném obratlíku a vlastně tady dávám velké očko, aby to takhle mohlo prostě volně se točit ten háček, aby to bylo přirozenější, tak vždycky zvolím obratlík s velkým okem, protože s tím menším se to tak netočí. Potom tady je mikroobratlíček a na konci tady mám zarážku, aby mi to nesjíždělo. Začal jsem krimpovat, dříve jsem to nedělal, protože mi to nešlo, ale teď se pokouším krimpovat, takže doufám, že jsem to nakrimpoval dobře. Myslím si, že je to velmi, nevím, možná to nebude fungovat, protože nevím, jestli jsem to zakrimpoval správně, o tom se přesvědčím, až budu na rybách, ale líbí se mi to, jak jsem si to udělal. Ještě tady přijde broček a můžeme to potom švihnout do vody a uvidím tedy, jak to bude fungovat. Tohle ode mě vše, doufám, že se vám videjko líbilo. Budeme rádi tady za každý like odběr, protože už se blížíme k 3000 odběratelům, za což si velmi vážíme. Děkujeme vám všem, co odebírají. Děkujeme, že už tady jsme s vámi přes rok. Takže za mě velký úspěch, že jsme dali tolik odběratelů. Jsme za to fakt velmi rádi. No a budeme se těšit na další videa a Petru zdar, ať se vám daří na rybách.